Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, klasicky vás zdraví Úderná dvojice, Velká Práža, ahoj. Ahoj. No a dneska si budeme povídat o Chelsea, takže tady máme Luba, ahoj. Čus. Velko, pojď nám říct, co dneska rozebereme s naším expertem fotbal netradičně na Chelsea. Takže na Hero budeme rozoberať teda hlavně nějaké pozičné věci, co se týká Kajseda, zaspomínáme si na Mourinha, budeme se rozprávat taktiež o Gallagherovi, o tom vlastně jako celá ta Chelsea na nás působí skrz takéto týmové plánování, povedal by som. Máme tam takú, by som povedal, hodinku určitě teda na Hero, takže kopu tém. OK, OK, tak jo. Pojďme teda na první YouTubeovou tému. No takže my jsme naposledy robili podcast o Chelsea po tej poměrně dobré sérii, kdy tam byla vlastně remíza s Zo City a vyhra s Tottenhamom. Potom následně přišla hneď asi deň potom, čo podcast vyšiel, akože prehra proti Newcastle 4-1 a prišlo také horšie obdobie. Vy ste dokonca prehrali ešte aj s Manchester United, tak stále nechápem, ako sa vám to podarilo. No ale teraz máme takú sériu, že troch víťazstiev v Premier League v rade, ak sa nemýlim, áno, presne tak. Čiže opäť môžeme hovoriť o nejakej lepšej sérii. Ľubo, tak ako hodnotíš toto obdobie od posledného podcastu, kde jsme byli taky trošku nahypovaní, že Chelsea by teda mohla jít nahor. No tak ještě bych k tomu dodal, že máme 4 vítězství doma v řadě. Ale! No pozor, ale to je docela téma, protože ten předchozí rok vlastně od té doby, co bylo nový vlastnictví, tak nám to doma moc nešlo. Už se i vlastně spekuloval, nebo ne spekuloval, ale že lidi prostě nejezdili třeba na zápasy, protože prostě neviděli jako vyhrát Chelsea, teď myslím jako ne z Anglie, ale z celého světa. Takže to je prostě takový bonus, kdy za mě vždycky ten tým by měl hrát hlavně dobře doma. Tady běhali po Discordu takový memíčky, že hráči Brentfordu udělali na Stamford Bridge víc bodů než třeba Enzo. A takové věci, což zní šíleně, ale opravdu to tak bylo. Vlastně ty čísla z té minulé sezóny jsou jako těžce relegation. Ale teď, pokud se nepletu, tak od prosince, jak bývá v Premier League, nebo začíná takový ten nahuštěný program, tak máme po Liverpoolu vlastně nejvíc bodů z celé Premier League, což je prostě fajn, je to dobrý. I tak si myslím, že ta a fanouškovská základna je spíš negativní, a to zejména kvůli nějaký hře a tak, ale k tomu se dostaneme dál. Ale já celkově si myslím, že prostě vyměnit zápasy, kde vyhraješ na XG za to, že i přes horší výkony jsi schopný to dotáhnout do nějakého vítězného konce, což se samozřejmě konečně po XY měsících proměnilo v to, že nemáme dvojciferný číslo v naší pozici na tabulce, ale jsme myslím 9. Což je fakt jako, myslím si, že po roce, tak prostě z výsledkového a bodového hlediska si myslím, že je to jako určitě pozitivní a s tím jsem spokojený za ten poslední měsíc. Jsem ani nebyl moc naštvaný, ani se nemusel odcházet z Discordu. Tak se právě zdá, že když jsme robili ten poslední podcast po tom zápase z City, tak jste byli, myslím, 11. nebo 12. teda jste na dobrom 9. místě. Luky, yes. Luky, ten podcast my tak končili tak celkom pozitívne, že áno, že proste celkom tú sériu náročnú zvládli a uvidíme, ako sa to bude teda vyvíjať ďalej. Ľuba tu máme možno o mesiac a pol neskôr. Mm-hmm. Ako by si to ty zhodnotil, že tá Chelsea je pre teba taká, že ten progres urobili, neurobili, ak áno, ako veľký, alebo ako to hodnotíš teraz s odstupom času? Tak ako vyslovene ako po tých zápasech tam prišiel zase krutý pád zpátky. Což jsme se vlastně bavili o tom, že musí navázat na ty dobrý primárně výkony v těch velkých zápasech. Že ty výsledky tam samozřejmě jako byly, ale nebylo to bodově nějak brutální, ale ty výkony byly jako hodně příslibný. No potom přišla ta série s těma týmama jako zase z druhé poloviny tabulky, kde prostě to zase bylo hrozný a několikrát ztratili. Takže tam jsme se, ne že vrátili zpátky, ale spíš zase spadli, že udělali krok dopředu a tři dozadu. No ale realita je taková, že když jsme to nahrávali naposled, byli jako nějaký 11-12, teďka jsou 9, takže postoupili v tabulce. Takže a teďka mají fakt jako dobrou sérii výsledkovou. Takže progres tam jako jednoznačně je.
A otázka zase, jo, musí se na to jako navázat, no, to stejně jako to minule, víš, že to, že teďka čtyřikrát vyhráli, je hezký, ale... Čtyřikrát doma, pozor, iba čtyřikrát celkovo. No, tak víš, že... K čemu to jakoby bude, když z dalších čtyřech zápasů dva prohraješ, jeden remizuješ? K ničemu. Mm-hmm. Víš, takže otázka, jak na to zase navážou, ale je to určitě dobře rozběhlý a 100% se posunuli od minule a progres tam určitě je. Mm-hmm. Lebo my jsme predtým, alebo v tom podcaste rozobrali aj to, že ako vlastne Chelsea bude sedieť tá hra do toho hlbokého defenzívneho bloku. Tam sme tak rozprávali, že to City nám, alebo City vám sedelo, Spurs vám sedelo, ale že s tým hlbokým blokom máte progres. Tak urobili ste aj v tomto smere nejaký progres, alebo je to stále také, že dávate skôr gól cez tú penaltu, alebo že stále to nie je až také dobré. Pretože máte tú výhru proti Crystal Palace, Lutonu, potom OK Preston v FA Cup, porazili ste naposledy Fulham 1-0. Tak ako to vnímaš, že ste lepší smerom do toho hlbokého bloku alebo trápenka? Tak myslím si, že sme lepší v tom směru, že ty ofenzivní hráči sú, dovolím si říct, kvalitnější, minimálne co se týká prolomení toho hlbokého bloku. Ale celkově jako systémově do něj lepší nejsme, stačí si prostě pustit zápas s Middlesbrough a tak dále, kdy opravdu 10 velkých chlapů z Championshipu na svém domácím stadionu prostě stálo ve vápně, dokonce tam byl třetí golman a myslím si, že Middlesbrough chybělo snad dalších 9-10 hráčů základní sestavy, ať už kvůli Afkonu a tak dále, takže to prostě furt ukazuje, že ten hluboký blok je těžký a myslím si, že můžou přicházet zápasy kvůli tomu, že ty hráči jsou ve velkém měřítku prostě mladý, do 25 let vlastně skoro celá základní jedenáctka, kdyby nehrál pravidelně Silva, tak by byla úplně nejmladší a potom je to o tom v uvozovkách, jak se ty hráči vyspí, jo? Prostě Palmer, na kterýho byl spoleh, nejenom prostě z penalt, ale celkově co se týká hry, tvoření, šancí nebo prostě gólů, tak třeba proti Middlesbrough se vybral zatím asi nejhorší zápas, kdy tam prostě nebyl schopný trefit prázdný brány nebo nějaký jednoduchý dorážky. A furt si myslím, že prostě náš jako výkon celého týmu bude do hlubokého bloku záležet na tom, jak moc ty hráči, jak moc těm hráčům sedne ten zápas, protože jsme prostě mohli vidět proti tomu Middlesbrough, což je vlastně poslední takový ten těžký blok, který jsme dokázali opět prolomit, že se stávaly prostě věci, kdy Madouek je centroval do vápna, kde nikdo nebyl, že prostě Broja běhal někde na kraji, když měl být ve vápně. Pak ke konci zápasu Mudrik, což mě docela překvapilo, posílal opravdu jeden lepší centr než druhý a nikde nikdo, na přední tyči, na zadní tyči, pak prostě Pochettino dá na závěr zápasu Gilchrista, mladýho, který je prostě stoper místo Gusta, což je náš jediný ofenzivní back vlastně. Takže to jsou takové věci, které furt podle mě naznačují to, že jakmile někdo opravdu se na tohle zaměří, tak jako končíme a bude strašně záležet na tom individuálním výkonu nějakého hráče, a nebo třeba na penaltě, jako proti Crystal Palace, že Madouek je to proměnil, tak jsme vyhráli 2-1, to byl prostě zase třeba zápas, který mohl být 3-0 v nějaký 20-25 minutě, ale nebyl. Takže spíš než jako, že bychom systémově prolomili a naučili se hrát do bloku, protože letos přišli do bloku pár výher, tak je to víc o těch hráčích, který podle mě jsou kvalitnější, jak herně, tak si myslím, že i letos statisticky číselně tam ty čísla jsou daleko lepší než v předchozí sezóně. Mm-hmm. Luky, Ľubo povedal, že nálada aj tak je skôr negatívna, aj napriek tej sérii tých zápasov s výhrou, aj napriek tej bilancii, ktorú tu Ľubo povedal. Ako podľa teba obstál Pochettino, alebo ako obstáva Pochettino? Pretože ešte niekedy ja som tak našiel, určite všetci, ktorí fandíky Chelsea poznáte Twitterový účet, sa to volá, že PIS, nie? To je taká, taká tá zberňa všetkých tých názorov a komentárov o Chelsea. A tam ešte niekedy nejakého 7. januára, alebo 9. januára, sorry, ako brutálny teda diss na Pochettina, prečo by mal teda odstúpiť, bol tam viacero bodov vypísaných, že to proste nemá nejaký systém, že hráči hrajú mimo pozíciu a XY ďalších vecí.
Tak Luky, jako podle těba obstál Pochettino, buď teda celkovo v této sezóně, alebo klidně, jak to budeme hodnotit v rámci těch podcastů, že od toho zápasu do City. Že myslíš si, že je na místě hovorit o jeho nějakom vyhadzové nahradění, alebo ne? Jako takhle, kdyby jsme před sezónu řekli, že 20. ledna Chelsea bude 9., tak by určitě to nebylo něco, co chtějí fanoušci Chelsea slyšet před sezónou. To je jasný. Mm-hmm. Na druhou stranu, vzhledem k tomu, jaká byla situace, kde byly někdy nějaký november, december, tak tam nějaký ten progres je, teďka pár zápasů vyhráli a za mě teď v momentální situaci prostě by ho nedávalo smysl určitě odvolávat, jo. Můžeme se bavit o tom, že co by bylo, kdyby za další, nevím, prostě za další dva měsíce byl furt 9., 10. Nevím asi, jestli by dávalo smysl s ním pokračovat i prostě příští rok, to už je otázka. Ale myslím si, v momentální situaci, když teďka i Chelsea jako má tam pár dobrých výsledků, samozřejmě potom to prostě hrozně zabíjí zápas jako třeba s Middlesbrough, tam prostě přijde, že tam tým z druhé ligy ještě spoustu hráčů mají off, jakože tam ani nemají ideální tým a stejně dokážou jako vyhrát nad váma, tak to je samozřejmě jako alarmující. Ale ten hák Pochettina, dá se podat, že takticky preškolil, to už je velká věc. Ty kokos, tak to je asi jediný, který ty vole byl přeškolený ten hákem letos, ty vole. To nikdo jiný nedokázal být horší než ten hák v taktice. No to byl jakože nejhorší zápas sezóny za mě, jako od nás. No, jsem... no a od nás nejlepší zase, no, takže jako... Ale to jako jsem nezažil, ty vole, to bylo snad, jak, no to jsem fakt jsem nezažil, aby... Jakože v sebevětších jako sračkách, co jsme byli, tak jsem nezažil, aby nás někdo takhle přemontoval. A ještě prostě United s Ten Hagem. Ale my jsme byli, to byl jediný zápas, kdy jsme byli herně lepší. My jsme v žádným jiném nebyli herně lepší, to je neuvěřitelný. No, to je, ale kamu, to se nás prostě sešli všech. Nás přehrává, vole, Brentford, Wolves, vole, Bournemouth nám dal trojku, ty vole. Doma. No, v klidu, prostě. To se sešli všechny měsíce a Pochettino, který viděl United, prostě na lopatkách řekl, že do toho půjdeme v klidu a nebudem napadat a nebudem vůbec běhat a necháme běhat prostě Amrabata s McTominem v klidu. Cítila Amrabat McTominay. Já jsem dokonce viděl nějakou statistiku, že McTominay z pozice defenzivního záložníka zaznamenal největší XG v nejkratším čase, jakože za poločas. To bylo, on měl snad dva sám, ten Magor. Jak tam prostě dával do té prázdné brány, trefil Sanchez a tak. Šílený. To je velký král. Už ani nech. Britský felajny, ty vole. Jaj. No nic. To se tak dobře počúva. Každopádně, Dubo, ako ty hodnotíš vlastně tu prácu Pochettina do tohto momentu? Protože fakt se vyčítá, hlavně teda zo strany fanúšikov Chelsea, že jednoducho, aj my to tu často na Discordě riešíme, že či máte vůbec nějaký systém, a ak máte, či je to vhodný systém, a tak si uťahujeme, že vlastně kto má horšího taktika, či Manchester United, lebo Chelsea. Tak ako ty hodnotíš prácu Pochettina v tomto smere, čo týká herného prejavu? No, já si nemyslím, že bychom neměli systém úplně, a myslím si, že mu chybějí furt nějaký hráči, který by si sám vybral, což jenom ukazuje buď dvě věci. Ta první je, že prostě vedení a sportovní ředitelé si ty hráče vybírají sami, což si myslím, že je tak z 90% pravda, i když Pochettino sám říkal, že na některých přestupech se podílel, že je třeba schvaloval nebo tak, ale třeba situace kolem Gallaghera mi prostě přijde jako přesný opak. Nicméně ta druhá věc může být taková, že opravdu je Pochettino braný jako nějaká přechodová fáze, dostal vlastně smlouvu na 2 roky, což je takový po tom dlouhém výběrku, bych řekl, že ne úplně za mě očekávaný, když se vybíral fakt trenér několik měsíců, tak jsem čekal, že to vedení si tím bude jistý, takže z toho důvodu mu třeba nechtějí dát ty hráče, který by on ale chtěl, což Pochettino nebyla ani být prvá volba, ne? No, první byly pohovory s Enrique Nagelsmann. Co si pamatuju, s Nagelsmannem, s Enriquem, ale oba dva měl jakoby klub odmítnout. Já nevím, jestli to bylo jakože první, druhá, třetí volba, nebo spíš prostě s nima mluvili jako první, protože s Nagelsmannem tam samozřejmě furt byla ta věc, že se musí vyplatit, protože byl furt jakoby zaměstnaný Bayernu. Enrique je
prostě, no, nevím, jak to říct, jakoby drahej, prostě slavný trenér, takže nevím, jestli třeba chtěli zase řešit to, že dostal stejný prach, že by dostal velký prach, jako třeba naložili Potrovi tehdy, plus s tou výkupkou. Takže zase jakoby nevím, jestli Pochettino byl první, nebo nebyl první volba, protože zase pak se hned psalo, že byl několikrát na radaru už i jako Abramoviče a předchozího vedení a tak, takže kolem něj klub poletoval, že ho snad chtěli už i předtím, ale on nějak nechtěl trénovat a tak, takže to je prostě, víš co, to je jedna strana řekne tak, druhá strana tak, ale bych se vrátil k tomu systému. Když se na to podívám třeba z hlediska toho, že máme odehraný nějaký zápasy, tak s těma týmama, s kterýma jsme měli loni stejný počet zápasů, tak jsme tam měli o nějakých 12 nebo možná víc bodů v plusu s těma stejnýma soupeřema. Je tam v podstatě zdvojnásobení nebo 100% zlepšení útoku, ať už prostě individuálních čísel, útočících hráčů, anebo celkově prostě vstřelených gólů, vytvořených šancí a tak dále. Jo, já myslím, že už teď máme možná víc gólů než za celou loňskou sezónu, nebo se k tomu blížíme. Takže z tohohle směru, i když to možná lidem nepřijde, tak určitě tam nějaký zlepšení je. Já si myslím, že to prostě je viditelný, ale ne někdy úplně herně. A co mě osobně nejvíc vadí, tak je prostě strašný misprofiling a úplně používání hráčů na jiných pozicích, ale to mě prostě vadí, plus Pochettinův management zápasu je jako bottom tier, prostě Premier League, to je fakt něco šíleného. Takže žádné nějaké také nostalgické momenty za Potterom, že keby jsme mu dali čas alebo něco v tomto smere, lebo keď si na to pozrie niekto taký, čo možno nefandí Chelsea, lebo tie zápasy nesleduje, tak si povie, že no, poviem, vymýšľam teraz pod Potterom, že boli najmä tomu 11, teraz sú 9, ten bodový rozdiel tam je malý, že kam sa vlastne posunuli. Že nič také nepripadá do úvahy, že by sme mohli možno povedali, že toho Pottera odvolali možno ešte aj prískoro? Nič také? Hele, možná herně, a vím, že se ujel ty zprávy, že prostě Potter měl nějaký paterny a uměl měnit formace a atd., ale nevyměnil bych to prostě z toho důvodu, že asi nikdy za těch prostě 20 let nebo jak dlouho fandím Chelsea od toho, co prostě jsem si přivez Desailleho z Turecka, tak nikdy jsem se necítil tak jakoby odstřihnutý od toho klubu, než když tam byl Potter a jeho 36 hráčů, který on tam musel prostě točit. Musel jsem se dívat, že jo, na ty kyselý ksichty různých hráčů a tak. Takže třeba teď by Potter s tím týmem hrál líp. To já si furt myslím, že je dobrý trenér, ale... Jedině, že by fanoušci soupeře nefandili. No jasně. Prostě jakoby z tohoto mýho fanouškovského přístupu, jak se chceš spojit s tím klubem, tak prostě to musel Potter jít ven, protože to bylo tak strašně toxický časy na sítích, na stadionu, co se furt objevovalo, co kdo klidně natáčel, že prostě lidi po něm házeli opravdu věci, nadávali mu, to bylo prostě neudržitelné a myslím si, že se teď poslední dobou i objevovaly zprávy, že prostě vedení reagovalo na tu šílenou nevoli těch fanoušků. Protože jako opravdu Potter prostě není takový ten prostě typ Mourinha a Conteho. Charisma. Přesně, no. Prostě ta aura, která furt se jako vtipně používá, tak já si myslím, že trenér Chelsea musí mít a určitě jí má víc Pochettino než prostě Potter. Takže já bych to neměnil a stojím si za tím. Mm-hmm. Luky, mi tak možno zpětně fanoučkové United, já vím, že možno zrovna ty nie, ale ja sa tak niekedy už teda sám seba pýtam, že vlastne v čom bol Solskjær horší ako ten Hag. A to myslím akože smrteľne vážne. Čo ty a vlastne práca Pottera s odstupom roku, že vieš, akože tá Chelsea sa vyslovene akože brutálne nezdvihla. Tak čo na to hovoríš vlastne s nejakým odstupom času? Samozrejme po bitke každý generál. Tak ako to vnímaš teraz po roku? Bolo to prískoro? Vzhľadom na to, že proste prišiel Pochettino a neurobil úplne že zázraky, že teraz sú hentu štvrtý alebo niečo. Chápu, ale ja súhlasím s tým, co říkal Lubo, že tá atmosféra jako byla toxická. Nemyslím si, že by to s Potterem fungovalo dál.
a bylo to tam už jako extrémně toxický. Mm. Takže i tady z toho důvodu si myslím, že by to naopak spíš se zhoršovalo časem, protože ono, víš co, když přijde ten nový manažer, tak minimálně ti to dá nějaký nový impuls, my v United to známe, jsme vždycky 3 měsíce šťastný, když je předsezónní příprava, tak 5 měsíců a pak vždycky přijde vystřízlivení, takže minimálně aspoň tady z toho ti to nějak prodlouží jako nějakou tu dobu radosti. A to se vlastně jakoby stalo i s tím Pochettinem, no. Jako samozřejmě mohl Potter dostat čas do konce sezony, jo. To jakoby OK, mohl dostat čas do konce sezony, ale to už jsou takový jako maličkosti a detaily, takže já v tom nevidím jako žádný problém. Myslím si, že bylo dobře, že ho vyhodili. To, jestli bylo dobrý angažování Pochettina, tak teprve uvidíme, ale jak jsem říkal, nemyslím si, že je nějaký čas na jeho vyhazov. Myslím si, že teď prostě oni mu jako prakticky musí dát prostor a uvidí, kam to bude směřovat do konce sezóny. A potom je otázka, jestli s ním budou pokračovat i příští rok. To si nemyslím, že je úplně jistý. Já si myslím, že to prostě pade na pade, že uvidíme, jak dopadne ještě ta druhá půlka sezóny a z toho bude hodně vycházet. Že nemyslím si, že v momentě, kdyby byli prostě 9., 10., že by chtěli s Pochettinem pokračovat. Ale to dobře. Teď říkal v podcastu Mikel, John Obi, jestli, i když nefandí jako lidi Chelsea, tak jim fakt doporučuji si ty podcasty pouštět, protože je to fakt i vtipný, bych řekl, a úplně pohled do světa a bere si tam zajímavý lidi, třeba nedávno tam byl Mourinho, teď snad by měl mít podcast měl s Bélim. Jo, měl Mourinho, no. Mal Mourinho, no. A Osimhena mal minuleně. Jo, fakt jako super, super lidi a opravdu se s nima baví otevřeně a ten prostě říkal, myslím, že nedávno jsem to slyšel, nebo možná včera, dneska jsem to někde čet, že prostě ta nový vedení už má přes rok a půl a už si vyzkoušeli nějaký trenéry, měli vlastně 3, toho pravděpodobně, nebo jakože nejlepšího vyhodili za prostě neznámý úplně důvody, zřejmě na asi lidský a možná kvůli tomu, že si Tommy Tuchel chtěl kupovat Diery a spol do Chelsea, což samozřejmě se těžce neschoduje s tím přišlo nový vedení, ale to je jedno. A říkal, že prostě je rok a půl a Chelsea musí začít vyhrávat. A teď neříkal jako nutně jenom jakože trofej a tak, protože ať to lidem prostě přijde jakkoliv nebo ne, tak za poslední dekádu jsme měli stejný počet trofejí jako třeba Manchester City. Dva nejúspěšnější kluby v Anglii, City si proto šlo jinou cestou, Chelsea zas na to měla úplně jinou cestu, ale je to prostě tak. A Mikel řekl takovou velmi pravdivou věc, že ty hráči nemají důvod chodit do Chelsea z jiného důvodu, než že ví, že tam prostě vyhrajou trofé, což obecně od té doby, co tam byl Abramovič, platilo. Mohly být horší sezóny, mohly být slabší sezóny, my jsme se tady XY-krát bavili o tom, že náš progres v lize stagnoval, že prostě ať s Tuchlem, s Lampardem, s kýmkoliv, se Sarim, tak jsme prostě nepokořili nějakou hranici bodovou, ale přišla Liga mistrů, přišly Evropská liga, přišly prostě FA Cupy, přišly Carling, teda EFL Cupy a tak. A prostě ty hráči do té Chelsea přijdou a spoustu z nich ti řekne, že toho nelitil. Torres ti řekne, že by to nikdy nevyměnil. Fabregas ti to řekne, protože všichni si tam přišli a splnili si prostě, řekneme ten sen. Tenhle vyhrál Ligu mistrů, tenhle vyhrál Evropskou ligu, tyhle vyhráli prostě titul, když tam přišla tehdy ta éra Kosty, Fabregase a tak. Takže tohle prostě ty majitele musí doručit, ať už k tomu vede jakákoliv cesta, protože za prostě posledních 20 let, kdy Chelsea nakoupila spoustu fanoušků, tak nemůže najednou začít si hrát na něco jiného. Jo, jestli mi jako rozumíte. Může nakoupit mladý hráče, jasně, ale už prostě ten tým zase se musí škrábat nahoru, jinak úplně se ztratí v podstatě to oblíbené slovíčko DNA toho klubu, což je prostě vyhrávat. Protože řekněte mi třeba schválně, co je pro vás typický prvek hry Chelsea za posledních třeba 10-15 let? Čím ten klub herně prostě byste si řekli, že je dobrý? Že jako, o čem ten klub je? To si můžeš říct o Arsenalu, o Liverpoolu, Barcelona, Real, ale co si řekneš o Chelsea? Že prostě nakonec všechno, co šlo, tak vyhráli. To je asi pravda. Já povím taky Chelsea, že prostě, jak se to pově, že urobí všetko preto, aby si jednu sezónu bol top. Ale přesně, prostě vždycky přesně. To bylo o tom prostě.
A je to jedno, jestli to byl Mourinho jednou, dvakrát, jestli to byl Conte, jestli to byl prostě Sarri v evropské lize. Tuchel přišel a projel si ligou mistrů. Jo? Takže to je prostě za mě... Tak jedno sezónní pragmatismus. Asi tak, no. Alebo ako to povedať, že prostě, ako mi už vraveli veľakrát, že asi nejaký koncept dlhodobý tomu chýbal, no. Jasně, což se projeví pak na té lize, že prostě ty, když nemáš jako dobře postavený tým, tak můžeš vyhrát ligu třeba jednou za 10 let, jo, jako se třeba povedlo v Leicesteru, který prostě za normálních okolností úplně by se ti to nepovedlo, jo, nebo ale... Liverpool. ale, jo, prostě proto vždycky i loni, když jsme hráli v lize šíleně, tak prostě v té lize mistrů, to třeba proti Dortmundu, byla atmosféra, mělo to prostě úroveň, ten klub je prostě o tom. Jo? Nenadarmo se říká prostě, že jsou slavné večery v lize mistrů na Stamford Bridge, nebo obecně večery, protože liga se večer, že nehraje většinou, nebo spíš nikdy. Takže tohle prostě ty majitele musí zase přinést do toho klubu a musí, tak asi musí koupit třeba 30-letýho hotovýho hráče, aby tomu pomohl. Těm klukům. Začne táto éra práve ve FLKP, ako je to dôležité pre vás vyhrať? Pretože my sme ho vyhrali a práve o to sme sa opírali, že je dobré, že sa niečo vyhralo, že proste nebudeme tu 5 rokov niečo budovať bez trofeje. Nakoniec sa ukázalo, že FLKP nám bol tak v úvodzovkách zbytočný. Tak ako ty vnímaš tento pohár? Ale za mňa je to jako strašne dôležitý, pretože je to proste cesta do Európy, že jo? Buď i do tý jako konferenční ligy. Jo, ale prostě je to tak a já si myslím, že i když pro klub jako Chelsea je to samozřejmě málo a myslím si, že i majitele jako asi nemají cíl hledat konferenční ligu. Přesně, ale je to prostě nějaký start a je prostě smutný, že se takhle o tom tady musíme bavit, ale je to v dnešní době, je to prostě cesta, jasně, můžeme si říct, je tam 9 bodů na 5. místo, 6 bodů na Evropskou ligu, ale to může být za 2 týdny 12 bodů. No, takže jasný, prostě přes tyhle ty poháry je to nejjednodušší a prostě a poměrně důležitá cesta. Jo, proto i třeba si myslím, že Pochettino absolutně nerotuje a od začátku, když to šlo, tak tam sype tu nejlepší jedenáctku, kterou má k dispozici, což není tak těžký, protože většině má 10 hráčů mimo. Ani hráče no, Evropu, to je zase další. Jo, to taky. No, no. Luky, jako ty vnímáš vlastně snahu Pochettina vyhrat ten FL Cup. Nám sa to teda minulého roku podarilo. Hovorili sme o možno nejakej psychickej spruhe a tak ďalej. Čo sa samozrejme ukázalo ako nezmysel. Samozrejme to nemusí platiť pre Chelsea. Tak ako možno vnímaš ten možno samotný akt vyhrania tej trofeje, po prípade, ak to vyznie to veľmi vtipne pre Chelsea, ale kvalifikovania sa do konferenčnej ligy. Hele, asi hlavně takhle, jako Chelsea je v takové pozici, že jim v lize v uvozovkách o nic jako nejde. Nebo jsou na tom tak špatně, že prostě nemusí šetřit v lize. Nemusí šetřit hráče na ligu. Jo? A navíc nehrajou evropský poháry, takže mě v situaci Chelsea dává absolutní smysl, že jdou po tom ligovým poháru, že ho chtějí vyhrát a že to je momentálně jejich priorita. A vlastně to dává jako naprostý smysl vzhledem k tomu, v jaký jsou situaci, protože jednak je to nějaká kvalifikace do té konferenční ligy, což jako samozřejmě je to extrémně vtipný, ale furt lepší hrá konferenční ligu než žádnou. A další věc je ta, že máš aspoň jako nějaký ten pohár, jako já pravidelně vždycky říkám, že mě jako žádný tyhle ty Carabao FL Cupy jako vůbec nezajímají, ale určitě je lepší jako skončit 9. a mít Carabao, než skončit 7. a nebýt nic. Jo, asi jako tak, samozřejmě ani jako to, že vyhrajou Carabao, z toho neudělá úspěšnou sezónu. Jo, jakože to z toho neudělá, ale udělá to z toho lepší sezónu, než kdyby ho neměli. Takže... tak to je pravda. takže asi tak, no jakože určitě to nebude, že by si za 2 roky řekl, ty píčo, pamatuješ tehdy? Kurva, ten první zápas slávna jazda po Carabauka. Tyhle, zavřeli to, ale ten druhý zápas Middlesbrough jsme to otočili, kokos. To byla jízda, co? To si jasně neřekneš. Ale jako minimálně si řekneš, že aspoň něco se v tu sezonu stalo a jak my minulý rok jsme si říkali, my jsme ještě k tomu byli teda třetí, jo, ale jakože víš, řekneš si, že tak jako nebylo to, co jsme chtěli, ale aspoň tam máme nějaký ten jako pohár, tak jakoby ve finále to stejně jedno, ale lepší mít nějaký pohár než žádnej, v tom by o tom mohli povídat. Tak jo, zase no, pro ty malý kluky, tak pro ty mladý kluky taky může být dobrý, že jo, jakože aspoň
jestli na to šáhnou a tak, ale... No to u nás jaký na to šáhli něco... a byli z toho tak hotoví, že to jsou osmí, vole. I to vykolejilo až moc, kluky, vole. No, ale není to určitě trofej, na který by si chtěl stavět jako úspěšnou sezonu, to je jasný. Mm-hmm. Len tak doplním, že Pavlis nám vlastně ještě doplnil, že jste vlastně v letě vyhráli Premier League Summer Series Cup. Tak to je hodně to dne, vej. Takže... No, tak kde? Nějaká trofej tam už je. No, každopádně, máme január, máme prestupové obdobie. V Chelsea je to, by som povedal, že celkom rušné. Z takých tých, poviem to, menších vecí sa teda udialo to, že sa vrátil teda Andrej Santos, no a Fofana bol stiahnutý z Uniónu, aby vlastne umožnil odísť teda Mácenovi a išiel teda hosťovať do Barnley. Hosťovanie Andreja Santosa my sme už rozprávali, že teda bolo veľmi neúspešné, prakticky nehrával. Čo sa týka Fofanu, tak ten tam nazbieral skoro 1000 minút, dal tam nejaké 2 góly, ale ako zase nejako tam toho veľa nenamútil. Samozrejme vieme, že Unión je v hlbokej kríze a dá sa povedať, že bojujú o záchranu. Tak Ľubo, v krátkosti k týmto dvom hráčom niečo. Fofana v Burnley, spokojnosť, nespokojnosť a čo so Santosom? Hele, tak Santos je určite zajímavější. Fofana, myslím si, že moc lidí jako ani nezajímá, hlavne potom jeho jakože chování, co předváděl v Unionu, tak nevím, ten v té hlavě toho moc nemá, takže si myslím, že to je prostě hráč, který se asi v blízké době prodá dál, jestli třeba nebude dřív broja. A Santos, ten teď někde říkal v nějakém rozhovoru, že to je jeho chyba, že si ho vybral sám, Nottingham, že si myslel, že to samozřejmě dopadne jinak, pochopitelně, což je teda zajímavý, prostě já vždycky, nevím, mně přijde, že ty hráči v tým fotbale jakoby žijou a neví, jak ty kluby fungují, a my tady prostě na Discordu mi přijde, že někdy o tom ty lidi vědějí víc, protože jak si můžeš jakoby vybrat Nottingham, který má 40 hráčů, víš co, jakože a je schopný tam v podstatě postavit úplně kohokoliv a na deadline přinést ještě tři další záložníky, takže v tomhle tom směru mi to přijde prostě hrozně zvláštní, že hráč, který má kolem sebe agenty, klub, sportovní ředitele, si prostě vybere asi ten nejhorší tým v Premier League, který si mohl vybrat na hostování. Nicméně my už jsme dosáhli těch limitů pro to hostování, pokud se nepletu, takže on může jít jenom v rámci Premier League. Premier League, alebo nižší je ten pádom. A nebo níž. A mimochodem jedno třeba hostování zabírá Lukaku, tak takovýhle sympatiáci to tam určují. Hele, a jaký je to pravidlo s hostováním, nebo o jakém pravidle? Máš omezený počet hostování v zahraničí. A to můžeš je kolik? 7, myslím, hráčů. 7. Pokud se nepletu, okay. Možná to někdo napíše do chatu, já si myslím, že to je 7. Jako obecně ve všech ligách v zahraničí, jo? Jo. Okay. Jo. A pak ti zbývá už jenom prostě domácí liga. A tam je to neomezený, takže, jo? Jo, takže třeba Matos teď šel do Huddersfieldu hostovat, Mácen šel, a teď nevím, jestli když je tam opce, jestli se to počítá, Mácen šel do Dortmundu, ale to je možná ten poslední flek, který byl volný. To je právě kvůli tomu byl stěhnutý Fofana, aby mohl jít s Mácen. Jo, no. Mm-hmm. Takže tak. Takže Andrejovi zbývá buď Championship, což je podle mě málo, a nebo prostě Premier League. Vím, že se tam o něj zajímal Crystal Palace už předtím, ty jsem ale viděl, že snad potvrdili Hodgson, že mají zájem o Calvina Phillipse na hostování. Takže je to za mě zajímavý, já bych si, jako s tím, jak prostě Lavia furt je mínus a Ugo Čuku je za mě prostě absolutně zbytečný a taky je furt mínus, tak bych se ho klidně v tom klubu nechal. Jo? Samozřejmě lidi teď čekali, že bude hrát třeba v tom FA Cupu, ale on už by nemohl pak přestoupit, kdyby hrál i za Chelsea, což samozřejmě by nebylo úplně inteligentní si to vysekat hned na začátku ledna. Na začátku ledna. No. Luky, a... čo ty a Santos mal by ostať? Tých možností nemá veľa, povedzme si to úprimne. No jasne, nemá, no. Hele, za mňa by měl primárně jít jako hrát. Jo, jakože se jasně můžeme se bavit o tom, že Lavia zranění nebo další hráči zranění a tak dále, ale za mě takhle, záleží, jaký úmysl s ním má Chelsea. Pokud to má být dlouhodobě squad player, tak ať zůstane a je prostě teďka squad player a
a řeší se nějaký věci ohledně toho, že ten je zraněný a tak, ale pokud se s ním počítá, jakože dlouhodobě to má být nějaká jako nová star nebo nějaký tahoun zálohy Chelsea do budoucna, tak by měl primárně pravidelně nastupovat. No. Takže hostování buď v Premier League, ale za mě by nebylo ani jakože nějaká tragédie, kdyby to byl nějaký popřední tým z Championship. Prostě podle mě je primárně klíčový, aby pravidelně nastupoval týden co týden. Mm-hmm. Takže tak. Jak Lubo rozprával o Nottinghamu, že si ten hráč vybral, tak já jsem si nic vzpomenul na historku s Felixem. No jasně, to je ten Felix, vole, který vole, přijde do Atletika a řekne, ty vole, no, přišel jsem do Barci a tam hrajou trochu jiný fotbal než v Atletiku. Víš, tak jako to prostě jako tvoje jako úroveň jako tvýho nějakého přemýšlení je extrémně nízko a lidi okolo tebe jako to stejný. Jakože v momentě, kdy agent ti není schopný tohle říct, nebo já jsem... Hele, buď ten agent je absolutně jako prostě vymletej, a to se bavíme jak u Felixe, tak u Santose, to je první varianta. A druhá varianta je taková, že prostě chce jakýkoliv přestup, aby to měl provizi. Obydy no možná to je právě taky, že skôr predajca jako nějaký no, znalec no. Futbalu, to je dost možné, no víš. No jasně, no a tak to je prostě špatně, že jo, prostě agent by vedle sebe měl mít i někoho, kdo rozumí prostě, nebo kdo, tak kámo, nemusíš ani čemu rozumět, tvoje, tak to skačí ani přemýšlet, tvoje, jako nikdo z nás není žádný extra odborník, to... kámo, to může ale... se nás zeptat nás, vole, tady může přijít do podcastu a zeptat se, tyhle, co ten Santos může jít, tyhle, do toho týmu, už to máš 16 dalších záložníků, nebo jít radši někam, kde jsou dva, no. A já ti řeknu, no. Ale tak víš co, ale víš, přece, no. jakože, no, to nemusíš být expert na sám tohle. Ten hráč přece, jakoby musí, to trošku znám, jako jasně, Santos hrál prostě Brazílii, ale... bude svojí anglicky, no, já... asi, jakoby, ale nechápu to. Ale jasně, nechápu ale prostě, kámo, že... tak vem si, vole, já furt říkám případ Malcoma, vole. Ten borec šel do Barcelony, když tam byl Messi na pravém křídle a on na jiném postu nemohl hrát, on byl čistý pravý křídlo, nemohl hrát nikdy, našel do Barcy, kde je Messi. Kámo, tak jako, chápeš, tak jako, co chceš, a víš, co ti řekne ten hráč? Ty bude tak jako já zamakám a třeba ho posadím. Víš, jako, hele, já jsem se fakt bavil se spoustou fotbalistů, se spoustou, jako, primárně to bylo jako mladší kluky, třeba do 25 let, a já jsem se bavil, ne, že třeba oni někam přestupali, já říkám, víš, že přestupali prostě třeba z menších týmů třeba do Slávy a tak, ne, a já, jakože třeba prostě Boleslav, já nevím, Liberec a takhle, a šli prostě Sparta, Slávie a tak, a já úplně říkám, si pamatuju jednou typka a říkám, kámo, ty jsi, vole, přestoupil teďka sem. A já jako nějak nesleduju jako Českou ligu, jo. Ale vím, že mi zrovna kámoš říkal, že tam měli hrozně moc obránců. A on tam přišel asi jako devátý obránce. Já říkám, opět tak sedíme, kecáme a já opět říkám, kámo, mě tohle prostě vždycky zajímalo, jo. Říkám, proč jsi přestoupil, vole, jakože tady do toho jako klubu, když tam mají tolik hráčů, tyhle. A prostě jsem dostal tuhle odpověď, že no a tak jako budu makat, doufám, že je posadím a že se prosím. Samozřejmě, že za půl roku byl na hostování, že jo? Chápeš? A jakoby... No, to je jako crazy. A když jsem se potom ptal, že a co ti řekl agent? A on, no ať to zkusím, že to je dobrá šance. A víš, já jenom kámo, za mě jako, to fakt píčovina, nechci ti to kazit, za mě to extrémní sračka, ale říkám, pohoda, povíme si za rok. No a my si už nic neřekli. No, mě tohle ještě přijde hustý, teď na TikToku občas ty kluby dávají těm hráčům, aby řadili ten list 1 až 10 těch fotbalistů, jako no. Historických, současných, prostě T-list. No. A ty vole, teď nevím, koho jsem viděl, ale určitě to byl někdo z Premier League. A Frér normálně nevěděl, prostě nepoznali Eusebia, a byli to nějaký mladí kluci, že jo. A teď prostě to tam bliklo, že jo, ta černobílá fotka, prostě ty tam v tom polotriku a borci úplně jako, že kdo to je a dali ho prostě na nějaký třeba šestý místo, že jo, fréra. Okay. A úplně to mi přijde, že poslední dobou to vždycky vidím, že oni se o něčem jakoby baví nebo jim dají takovýhle věci a oni prostě neznají ty hráče, víš to, jakože neví, kdo to je a jsi prostě fotbalista, takže oni to fakt prostě berou, jakože to je job, že prostě jsou dobrý, vyrost jsem prostě tady v nějakém klubu a oni jakoby, je to nezajímá ten fotbal tak jako nás, že prostě sedíš na tom debilním Twitteru a hledáš si vole, FB refy a transfer markety a sjíždíš novináře, oni prostě jdou domů, odehráli si to, kouknou se možná na zápas třeba kámoše z repre a tím to pro ně jakoby končí. Jo, a nekoukaj ani na fotbal, jakoby... já fakt nekoukaj, já se znám ze spoustou tady kluků i co hrajou jako v mládeži, jako dejme tomu pomezí Ačko dorost nebo Ačko a prostě, že jim je okolo 18-20, kámo, a oni neznají, samozřejmě oni znají vole Ronalda, že jo,
ale kámo, tam jako oni neví, kdo no, kde hraje, jakože, anebo, no jako je to fakt hustý, jakože reálně jako nekoukají prostě na fotbal. Je to tam, že třeba, pčo vole, sedíme a říkám, ty pčo, viděl jsi ten zápas City Liverpool, to byla mega easy. Ne, já jsem nekoukal, jsem byl venku. A já opět říkám, ty pičo, kurva, zápas jako prase, jsi fotbalista, kurva, by se mohl naučit tolik věcí, ty vole. Já co jako to dělám jenom jakože pro zábavu, jenom koukám, tak jakože je to hustý. A to se bavíme fakt o velkých zápasech, oni jediný jako často co koukají, tak je to Liga mistrů, no. Protože to je takový, že to, a to je jenom vyřazovací fáze ještě většinou, nebo ve skupině, jako to už musí být fakt, že ve skupině hraje Barca s Paříží. Dneska Kobe Mino právě rozprával, že veľa, myslím, že to byl Kobe Mino, asi on, že veľa se toho naučil právě tím, že vlastně sledoval tých hráčov okolo seba, alebo vlastně hráčov na internete. Myslím, že to byl Kobe asi. Jo, a to je obrovská výhoda, když tohle děláš. Ne, jednoznačně to má něco do sebe, protože... Ne, počkej, kámo, no. a to nebyli jenom hráči, ale kámo, Harry Maguire dostal takový ten kvíz, jak byly umazaný kousky těch lok, viděli jste to? Já ne, já vůbec tyto nesledujem. Vůbec nevím. Prostě mu dávali jakoby loga a chybělo tam něco. A kámo, týpek nevěděl Frankfurt třeba. Jakože nevěděl prostě, co to je. A Frér vyhrál Evropskou ligu nedávno, že jo. To je prostě insane, kámo. Ty jsi prostě kapitán anglické reprezentace, hraješ prostě v United a ty nevíš, že existuje Eintracht prostě Frankfurt, kámo. Cí kokos. Jako neřeknu, kámo, kdyby to byl prostě, vole, Mohuč, kámo, nebo prostě Düsseldorf, nebo já nevím, úplně, nebo Heidenheim, víš, jako random kluby, ale kámo, Frankfurt prostě je známý jako německý klub, kámo, mají brutální stadion, prostě. A nehráli jste United s Frankfurtem. Nevím, kámo, nevím, ale úplně jsem myslel, Frankfurt, že si dělá prdel. Vypredal Camp Nou. No. A kámo, týpek prostě úplně nad tím přemýšlel, víš co, kámo. Jako... Takže to jako je, tohle je prostě pro mě záhadný, ale chápu, že když já chodím do práce, tak taky ty vole netrávím vole své večery tím, že si prohlobuju svoje znalosti, že jo. I když mě třeba moje práce baví, ale jsou lidi, kteří prostě to serou, že jo. Takže z tohle hlediska to chápu, ale je to prostě jako fotbal, víš co, do prdele, není to kámo účetnictví. No, jasné. Každopádně posuňme se ďalej. Odišiel teda aj Ian Madsen, toho sme tak trochu načrtli. Ten teda hostuje v BVB s tým, že on BVB tam nemá priamo opciu, ale opcia je v tom novom predloženom kontrakte, aspoň tak som to teda vyčítal od Fabrícia Romana. Tá opcia má byť na 30 miliónov teda libier. Dortmund má jakoby možnosti aktivovať ako prvý. Tak, ale vyslovene to nie je akože opcia iba pre nich, áno? Ne, je to, má jenom proste možnosť. Majú to možnosť. Hele, jenom ještě, co jsem se chtěl zeptat, to je asi hlavně na Luba, ale jak, jako to předkupní právo funguje tak, že když oni dají tu nabídku, tak ji už nemůže dát nikdo jiný? Ne, pro mě to funguje tak, že když někdo má, jakoby chce jí releasenout, no, tu klauzuli, tak oni kontaktují Dortmund, jestli chce taky, si myslím. Takže mají prostě jenom takže je to jenom taká ta klasická dorovnávačka prostě. Přesně tak, no, okay. Že mají možnost jako být první, který je koupí, a pak oni přijdou, řeknou, dáme 42, Dortmund řekne, tak to nechci a končíme. Ale myslím si, že jako nevím, to se nikde nepíše, ale myslím si, že to je tohle to, že to ani není tak, že oni na konci sezóny si řeknou jo nebo ne, ale že když ji někdo jakoby releasne, podle mě v dílce celého toho kontraktu, protože Dortmund platí celý plat, myslím, má cena, takže oni budou mít možnost prostě si ho vzít. Ale jako čistě teoreticky, když se bavíme, tak prostě ta klauzule začne, dejme tomu třeba 1.7. ne? Nebo 1.6. Začne platit, ne? Až v létě, no. No, takže čistě teoreticky, když oni, dejme tomu, že to začne 1.6., jo, tak oni když v 25.5. nabídnou jakoby Chelsea, dejme tomu, třeba tu výši tý výkupní klauzuly, prostě těch 35, tak nemůže žádný jiný klub s ním ani soupeřit, jo, v momentě, kdy on je tam na hostování. No jasno. A můžou to jakoby udělat už předtím. No asi. A můžou to udělat už před tou výkupkou. Jde o tu výkupku, že jo? Jako když ten klub může přijmout méně i víc, proto třeba kámo Chelsea platila víc než výkupky, aby nemusel, že výkupku musí zaplatit na jednu, víš, všechno teď, hned. Takže oni, vždycky ty kluby se snaží montovat se kolem těch klauzulí, aby měli ty splátky a tak, málo kdo ti dá prostě ty prachy na jednu. Na no. Ale určitě jako
když prostě to bude dobrý, tak se ty kluby domluví. Já myslím, že prostě on v Chelsea bohužel budoucnost nemá, minimálně pod Pochettinem, a Chelsea jako už to přijala jednou ty prachy, takže budou rádi, když se nějak domluví. Že? Mm-hmm. A ako to vlastně hodnotíš za... Takže vlastně vám odišel ľavý back s tým, že tam máte vlastně Colvilla, ktorého fanúšikovia Chelsea moc na ľavom backovi nechcú vidieť. Samozrejme, to sú fanúšikovia, to nie je Pochettino. Potom tam máte Kukureju, tak ten často býva prípad sám o sebe. No to je, a jezdí na pravým backovi, vlastne, vole. A potom tam máte vlastně Chilwella, ktorý, no vieme, akože je výborný, ale zranenia proste nepustia. Tak nie je škoda púšať toho máce, na proste na to nemá. Kamo. S tím Kukurel je to mega vtipný. Týpek odehrál 3 dobrý zápasy, pak 2 posral a pak poslal fotku z nemocnice, že je po operaci a je 4 měsíce mínus. Mm-hmm. Nikdo nic nevěděl. Prostě týpek Instagram, mám po operaci, děkuju, že jste mi drželi palce, víc. A já kamo, jaký, nikdo to nevěděl. Zabudli na něho, tak máte stále 2 šatně, tak možno no. Jeden Kukurel asi ho nevšimli, že chýba. No, takže, hele... My jsme se na Mácena docela všichni těšili, ale pravda je taková, že je wingback, anebo je prostě ideální někde, aby se motal nahoře, nebo invertovaný do zálohy, tak jako hrál s Kompanem. Proto podle mě Burnley za něj nabídlo i hodně velký prachy za mě, na to, že to bylo do Burnley, protože byl jeden z nejdůležitějších hráčů vůbec celého systému toho Kompaneho. Upřímně by mě velmi zajímalo, jak by to vypadalo, jak by to vypadalo, kdyby ho Burnley mělo letošní sezonu toho Mácena. Zároveň si ale myslím, že prostě nemůže hrát beka, jakože pravýho beka, teda levýho beka v Premier League. Nemá na to, vůbec na to nemá fyzicky. Doporučuji zápas proti Newcastle, vypadalo to, jak když hraje dorostenec, beze srandy, a teď to není o tom, že je malej a tak, ale prostě opravdu fyzicky úplně odpadnul a jeho prostě defenzivní schopnosti jsou jako opravdu velmi, velmi slabý, takže jestli za to bude 35 mega, prostě je to další odchovanec mínus, ale zkrátka tu budoucnost v tom klubu nemá a určitě ne v normálním čtyřkovém systému vzadu, takže za mě prostě je to deal, no. Jo, víc by mi vadilo, kdyby prostě hrál a hrál by dobře, protože on navíc když on naskočil jednou na beku, jinak přípravu a i zápasy, když hrál, tak hrál prostě nahoře křídlo nebo nějakou desítku podivnou a tak, takže kdyby jakoby hrál dobře a hrál pravidelně, tak by mě to samozřejmě vadilo víc, než prostě když vidí, že ten kluk hrát nebude. No. Mm-hmm. Luky, veríš Chilwellovi na levém bekovi? Alebo si myslíš, že ho tam ani Pochettino nebude dávat, že zase bude hrát někde v nějaké hybridné formě skoro až na křídle? Ne, jako já věřím, že jako může samozřejmě s ním nastupat i ve čtyřce s Chilwellem, ale nevěřím tomu, že zůstane zdravý, takže to vlastně úplně zbytečný. Mm-hmm. Lubo, ty veríš Chilwellovi? No jako úplně stejně, prostě ten má ty hamstringy tak dojebaný, že jako možná se můžeme někdy vsadit, že, ale nevěřím, že prostě odehraje víc než půl roku v kuse. Mm-hmm. A pre zmenu, Luky, čo ty a Reece James? Ten išiel teraz na operáciu. To je úplne to stejný, kámo, to je ešte horší možná. Ľubo, ty, Reece James, no. Ten je váš väčší obľúbenec, predsa len odchovanec. Jo, tak jednoznačne, ale to je nieco inýho než Chilwell, ako lidsky, nebo akože... Vzťahovo k nemu. Jak říkáš, přesne, ale teď jestli ta operace... mu nepomůže, protože třeba jeho sekře pomohla operace, ona s tím měla taky problémy, teď už s tím problémy nemá, takže možná to může značit, že to je třeba genetický, nebo prostě, že mají nějaký predispozice, protože sekra jeho má dost podobné jakoby muskulaturně postavené tělo, který jakoby nemá fyziologicky tendenci dlouho vydržet prostě sprintový zátěže. Spoustu lidí říká, že třeba James by se měl přesunout do zálohy, nebo že by mu měli přivést trenéra, který by ho invertoval někam do středu, aby nemusel furt sprintovat. Ale jestli se nepovede ta operace, nebo takhle, jestli mu nepomůže operace a stane se mu to znova, tak už je to konečná za mě. A jsem opravdu rád, že Gusto se jeví jako jeden z těch lepších přestupů. A myslím si, že když bude pokračovat v těch výkonech, takže James bude mít
i přesto, že to je Reece James, tak nebude mít tak snadný comeback do základní jedenáctky, jako když doteďka musel vystrnaďovat Aspiho. Velkou témou je vždycky v případě Chelsea, teda poslední půlrok je útočník. My jsme to už řešili ještě tedy v tom podcaste, že teda Tony se javil jako taký asi najreálnější, který by aj reálně jakože fakt mohl prísť v tom januári. Vieme, že teda Thomas Frank o tom veľmi nechce počuť a zjavne teda sa ten Brentford chce hlavne zachrániť a kašle na predaj celého Tonyho, aspoň takto to zatiaľ vyzerá a aj vlastne tie špekulácie pomerne utíchli. Osimhen, ten je možnosť až v lete. Ja som tu rozprával pred podcastom, že sa mi strašne ale páčil komentár od Gia na Discorde dneska, že Osimhen zatiaľ urobil viacej rozhovorov, ako odohral zápasov za Neapol v tejto sezóne. Potom samozrejme idú správy o Benzemovi, k tomu sa dostaneme. Ľubo, myslím, že Osimhen bol aj tvoja nejaká voľba na leto. Plus myslím, že s tým Tonym tam to bolo také, že iba za nejaké dobré peniaze. Tak ako sa aktuálne vyvíjajú tvoje preferencie na útočníka? Kľudne do toho môže zamiešať aj ten január a toho Benzemu, leto, Osimhena a Tonyho. Ako chceš? Hele, za mě je to furt stejný, prostě Tony je za mě zhasnutý, myslím si, že Brentford ho nepustí. By the way, teď hraje první zápas, pokud se nepletu, po tom banu, když tak mě opravta, myslím si, že jo. A takže jsem zvědavý, protože kolovaly zprávy, že Brentford měl přáteláky a Tony dával hat-trick za hat-trickem, tak jsem zvědavý. Ako umělo ale... na vyšší cenu. Jasně, no. Ale... za mě je to furt prostě Osimhen, nemá cenu, dneska ty útočníci jsou drahý. Jediný, co by mě osobně dávalo smysl, nevím, jestli by to dávalo smysl pro Benzemu, je prostě jeho loan na půl roku s tím, že předpokládám, že ale to bude stejný proces jako Henderson, takže Saudi budou chtít prostě full plat, pokud vůbec budou chtít slyšet o nějakém hostování, možná spíš o prostě střelej. Takže... moc nevidím důvod, že by ho měl jakoby, měli by ho Saudi pouštět Benzemu, možná by si to musel sám vydupat, ale Bůh ví, jaký tam jsou ty smlouvy, jo? Takže víme, že vlastně Jota je nespokojený 4-5 měsíců a čekalo se, že přestoupí 1. ledna a vlastně se nic moc neděje, takže těžko říct, jaký to vyjednávání je a vkupovat. Ale čisto tak teoreticky, že jak by to bylo možné, že bral, by si ho? No my jsme to včera řešili s Lukim, že já poznám tak jeho názor, ale tvoj má zaujíma. Že prostě na půl roka přijde Benzema, místo Broju. No, tak kluci tady píšou, že Tony ani nehraje, tak jsem se asi blbě podíval. Tony ten... nehraje, no. Pozorám to už. Hele, chtěl bych... Připoval, jsem tady zahodil myš. Benzemu, tak já bych ho určitě chtěl, mám Benzemu jako od jakživa strašně rád, plus obecně po těch sezónách bez CRK, to je za mě jeden z nejlepších útočníku, myslím si, že by i pomohl do toho stylu, ale třeba by naučil kluky, jak chodit za patnáctkama, veď, do klubu v Londýně, tam je takový divný. A to samozřejmě může být zajímavý, ale jako herně určitě si myslím, že nechceš odmítnout Benzemu, i když teda nevím zdravotně, on tam taky laboroval s něčím a myslím si, že v hlavě taky není úplně nejvíc ready poslední dobou, ale jako kdyby jsem měl zaměřit jenom na tu hru, tak za mě je to úplně ideální řešení prostě na půl roku. Roka? Na půl roka, ok. To vyřešit. Nic dlhšie teda? Ne, tak to, kolik mi, 630, víš co to je, no. Prostě. Jako nebudu si představit, že by obě dvě strany chtěly, ani jakoby hypoteticky si myslím, že by to stačilo na ten půl rok a potom prostě se fakt zaměřit na někom, na kým můžeš stavět prostě dlouhodobě. Mhm. A to by mohol byť? Kto? Pretože, ja neviem, ja osobne každým ďalším týždňom, ktorý teda Luky beží, ja som to rozprával aj medzi nami na podcaste, že mi sa ten Osimhen nejako prestáva páčiť ako tá možnosť pre tie top kluby. Hlavne možno tým rozruchom, ktorý okolo neho je. Tu sa hádza s agentom, tu robí taký rozhovor, tam sa hádza s tiktokermi z Neapola. A proste vždycky niečo. Tak to bolo. No, tak akože čo, ja viem. Vieš, ale jako že, zase měl naprostou pravdu upřímně jako. Ale nepríde ti, že okolo jeho osoby až príliš veľa rozruchu?
Tak ono to je, já nevím, já to tak beru, že je to jako Neapol, on jsou všichni blázni, že jo. To je pravda. Víš, jakože, mně přijde jako dobrá možnost, jako já s ním problém nemám, já si spíš myslím, že... A za tu cenu? Lebo bude stát, čo sa hovorí, že dneska išli zdroje, že má výkupku 105 miliónov, potom máme tam tých 130 miliónov, 120. Někde tam sa budeme teda pohybovať, to zase nie je vlastný peniaz. No mělo by to být 105 liber, no, to znamená nejakých 115 euro, nebo něco takého, no. Niečo také, no, budeme sa pohybovať približne, no. Podľa zdroja závisí. V tejto sezóne 13 zápasov v rámci série A, ani vlastne tesná polovica, 7 gólov. Išiel by si do toho? Jako z pohledu Chelsea určitě jo. Mhm. Nebál bys no, si nebo, ne, no tak jako nebál bys si se, jakože spíš koho jiného vlastně do toho útoku jakoby chceš, víš? No ale hlavně za jaký prachy, víš, to vemte si, že Gyökeres prostě má taky výkupku 100 mega. 100 jako, milionů, a ty no, kluby sportingu. Jako nepůjdou níž, prostě a koupíš si, víš co, Fergusona, co jakoby, možná ten Jiménez třeba z toho Feyenoordu, ale to je za mě takový jméno, který si řekneš, a bude to jako ono, bude to právě, prostě ten útočník, právě, no. Nebo to bude další prostě Jackson, který vlastně ve finále, Jackson na to, jak ti udělá nervy a jak je komický, tak prostě jako chybí teď prostě v tom týmu, jako ten na toho Boreju se nedá koukat, to je nejhorší útočník Premier League, jako bez debat, jako sorry, to je prostě, to bych chtěl radši Morise z Lutonu na ten hrot. Morise bojovnej, a to jako myslím opravdu, to musím, a ne, já to myslím opravdu vážně, to je prostě taky, bohužel to zranění ho tak zničilo. Takže, a ta je prostě, nebo co budeš kupovat, víš to, Watkins, kolik si řekná, to byla 80, a Watkins je prostě... Solanke, 90. Jo, no. OK, Solanke, ale je třeba zajímavý jméno. Kámo, Solanke do Chelsea je můj sen. Jako... Kámo, Solanke do Chelsea, to je můj sen. Já ho tam chci, totálně. Ale jakože lednový přestup, Solanke, víš co, když ti potom teoreticky by se dalo uhrát, že ti v klubu zůstane Solanke, Osimhen i Jackson. Ale nemůžeš prostě Solankeho koupit za, kolik si ten Bournemouth může říct, víš no, co. No hroznou raketu. Třeba 80-90 on teďka, jak má 14 gólů za půl roku. No, hlavně je Angličan, že jo, jasně. Takže prostě v a ten, má i svoju přidášku. Už to... Má svoji přidášku za jeho jméno, to je ofiko. No, takže v ten moment prostě, a já si myslím, že pro Chelsea už je potřeba fakt koupit něco, co víš, že bude dávat góly. Jako Osimhen je samozřejmě magor, je prostě to jeho jakoby, jak to říct, vystupování na veřejnosti je takový hodně kontroverzní a... Ale je to prostě, je to Afričan, je to prostě velký jméno v Africe, on to podle mě cítí, já si myslím, že už na ten přestup je nastavený a ty hráči, víš co, má, to je jak Costa, hele. Costa prostě se za celou dobu nenaučil anglicky, málem zabil Conteho, když měl odcházet a stejně ti prostě zpětně řekne, že by z té Chelsea nejradši nikdy neodešel a je to poslední jakoby dobrý útočník, kterýho jsme tady my měli. Všichni ho jakoby nesnášeli, ale fanoušci Chelsea ho milovali, takže... Já jako věřím tomu, že ten Osimhen bude dobrý a vyplatí se za ně dát ty prachy, protože jestli ne on, tak opravdu mě nenapadá nikdo, koho bych chtěl, anebo někdo, kdo by se vyplatil za nějaký rozumný prachy prostě, kromě jeho. No. Marciala protože... vám můžem bučit. No. Toho tiež protože... všetci milují a my ho nenávidíme. Trošku opačně případ jako Costa, ale... No. Jo, no. No. Každopádne, Gio nám ešte doplnil vtipnú historku, na ktorú by sme podľa neho nemali zabudnúť, že nezabúdajky na to, ako Osimhen poslal nigerijskú armádu na svoju sestru. Co? To neviem vôbec. No. Je veľa toho možno o tom Osimhenovi, o čom sa ani nevie, no. Tak to třeba vôbec, a co se stalo, nebo ja vôbec netuším. Ja som to tiež nevedel, ale údajne poslal nigerijskú armádu na svoju sestru. Asi niečo urobila, no. Aha, OK. No, já si já mám rád to video, jak se nějak hádali po těch sociálních sítích, teda jak ten TikTok, a frér šel, že jo, do toho centra Neapole a jako nikomu nepolel ruku, oni ho zdravili a on prostě nic, jakože ne. Tak to je jako dost pustý. Kontroverzná postava ten Osimhen. Jo, je. A to je v Neapole iba, a keď príde do Chelsea, to může být jakože riadna šupa. To může být ale zase šupa.
Zase ta Neapol je v tom specifická. Já si myslím, že kdyby se takhle choval prostě v jakýmkoliv jiným týmu, možná kromě Juventusu, který je prostě neoblíbený, takže by to zas tak moc vidět nebylo. Že? Protože vemte si, nebo takhle, Osimhen je jméno, který se předpokládá, že přestoupí, ale vemte si, co víte o životě třeba hráčů z Interu Milan, jako, který mají taky hvězdy, to jakoby nevíš nic. Ty vůbec celý rok nevidíš Lautara, jenom o přestupáku, že ho chce Chelsea United, Tottenham a bla bla bla, Barcelona. To je jediný info, co si o Lautárovi přečteš celý rok. O nějakom osobnom životě takých věcech určitě ano, teda. No jasně. No. Takže, aha, takže tak, samozřejmě teď vidím v chatu Lukaku, tak to je, vypadá to, že vyměníme jednoho dementa za druhýho, ale my už prostě potřebujeme, aby tam někdo dával ty góly, víš to, takže bereš ty postraní jakoby škody. Kámo, a co když se vrátí, vole, Lukaku zpátky, ten góly dává, vole. Jo, jo. No pozor, tak my jsme se tady bavili o FM-ku, to lidi neví, a Lukaku je nejlepší střelec té Chelsea, která v mojí druhé sezóně za Fulham jde na titul, jakoby. No kámo, já to říkám, vole, Lukaku zpět do Chelsea, vole, tam se ještě stanou věci. Tak Mourinho už nemá, no. Už ho tam nikto neudrží v tom AS Dream. Bohužel, no. Tak to je. No, takže tak, no. Jak se tak tomu vyhýbal vůbec odpovědi? No, teď jsem to chtěl říct, že se o tomhle téma vůbec nechci bavit, že budu mít nervy. Jako. No ale ok, a čistě jako teoreticky, kdyby Lukaku se měl, jako, že kdyby, nevím, dal letos, já nevím, třeba 30 gólů v tom Římu, tak by ho stejně chtěl zpátky, jo? Teoreticky neexistuje debata, prostě s Lukaku, neexistuje. Kámo, za ním jde všechno, my jsme byli, kámo, jeden z nejlepších týmů na světě. No. Jako reálně, než ten dement se rozmyslel, že bude si dávat rozhovory a než se naši oba dva krajní beci kvůli tomu, že je dement, Lukaku, urvali kolena, že jo. To je za všechno může on, to je jasný. Prostě. A Pogba, který hází někde vodu panenky, kámo, protože se spolu baví s Lukakuem. Ty vole, Pogba může za všechno, kurva, ty vole, to je frdeli, vole. Chudák pája, ty vole. Takže ten ať mi jde z očí, kámo, to nemůžu ani vidět. A já si myslím, že doma by ho ty lidi jako snad i ukamenovali, kdyby šel na Stamford. Ale dal by první gól, poboskal by opět logo a všetci přesně, by si ho měl. A bylo by všechno v pohodě, vole. Vám říkám, že tady Kuba z chatu, který jsem sem přitáhl a dělá lístky všude a jezdí na Chelsea 10krát ročně, tak by po něm skočil jako první, ty vole. Pozdravím Kubu do strany do Slukaka, už ho uvidím. Takže to je za mě bez debaty. Já si myslím, že i směrem jako z klubu je to zavřený a on má docela nízkou cenovku nastavenou a prostě, aby se ho vysloveně zbavili. Tam jediný, čeho se bojím, že by mohlo nastávat nějaký mědění, protože Lukaku je toho schopný jít do Juventusu za mě, je mu to úplně jedno, že mu vypálí třikrát barák, že už mu bude chybět jenom ACčko v Itálii a možná Neapol za Osimhena, můžem trady klidně, není problém. Tak je schopný jít do Juventusu a bojím se, že tam nastane nějaká finta s Vlahovičem, o kterým se zase trošku začalo psát, což bych si nepřál. Ale jako ta varianta jediný. Lukaku do Neapole jako není vůbec špatná, ne? Jako pro žádnou stranu. Taliansku, kámo? Tak jemu je a to kámo, jedno. Kámo, Lukakovi je to úplně jedno toho, podle mě to vůbec on si myslí, nejde. Že Ibrahimovič, akorát, že toho měli všude rádi a tohohle dementa všude nebudou nesnášet, no. Ale jinak je to stejný skoro. Ale goly dává i všude. Ale za Lukaku asi viem predstaviť v Neapole, no akože úplne, to je zase pravda za toho Osimhena. Kámo, ale chudák reálne Gio se zbaví Osimhena a dostane tam Lukaku. Ne, Gio ale, by porazilo na Discordě. Ale reálne i pro Neapole jako by to bol super hráč, že jo, a super přestup a relativně za malý prachy, jakože chápeš, on má kolik, 35, 40 je ta výkupka? No nějak tak, no, jako kámo. Takhle. Sympatie stranou Lukaku, prostě dá 20 gólů v sérii a podle mě právě. V každém tom lepším týmu. Jako to si myslím, že určitě. Jako nevím proč, ale ta liga mu očividně sedí. Yes. A tak Lukaku dával góly vždycky všude, kromě Chelsea. Jako. Tak začátek taky nebyl špatný, viď? No ale no tak jako, jasný, ale kámo, za nás v United sice jsme na něj nadávali, protože neuměl zpracovat míč, ale kámo, nikdo nedával tolik gólů jako on. Ne, tak on prostě střelec jako určitě je dobrý, ale říkám v té Itálii jako za mě ty kluby ho třeba chtít budou, protože 35 mega jako sice na Itálii, ale je to dosažitelný podle mě. Jo, na zpátky. Jo, určitě. A oni to tam ještě vymění, víš co, jak to může být Lukaku plus 80 a za 8 hna, víš co. No za mě to budou dvě hostování a pak tu Lukaku a přestane bavit a pojedou Al-Hilalu, tyvo, jakoby. No, nebo to je samozřejmě varianta, no.
To by bylo nejvíc, no, kdyby prostě v té Chelsea dojel tu smlouvu po hostování. Ale čo mi z toho vyplývá, že ty si rozprával, že ten Benzema na pol roka áno, ale vysloveně sa zrejme nebudete trhať po niekom v tom januári, tak to aspoň môžem vyčítať. Luky, myslíš, že to bude, že hrá tu nejakú kľúčovú rolu v tom, ako dopadne Chelsea? Lebo my sme tak načrtli možno, že to 5. miesto, 9 bodov, že to je stále dosiahnutelné za polovicu sezóny. Tak myslíš, že je to vyslovene povinnosť, keď stútočne to 5. miesto, či myslíš, že to utiahnu aj s týmto? Takhle, bylo by to samozřejmě mnohem lepší, ale podle mě klíčový je přemýšlet dlouhodobě a ne o tom, aby se leto skončilo pátý, tak brát někoho, koho ve finále dlouhodobě nechceš. Takže pokud můžeš přivést někoho, koho bys přivedl i v létě a měl bys o něj zájem, tak let's go a jít určitě po něm. A klidně si trochu připlatit. No právě. A v momentě, kdy si přivedeš někoho jako na půl roku, tak OK, ale musí to být hostování. To půlroční. Protože kupovat někoho, koho za půl roku budeš chtít vyměnit, za mě nedává smysl. Prostě je blbost přivádět, já nevím, jakýkoliv útočníka, když víš, že platí budeš ti osimhena. Jo? Dejme tomu Benzema super příklad, to je za mě bomba, půlroční hostování, úplný ideál pro všechny strany. Nebo pro všechny strany, jako jak pro Benzema, tak pro Chelsea. A co Bobby Firmino? No, tak to je defenzivní útočník v Saudské Arábii. To je jako... Týpek tam dal 3 góly v prvním zápase, od té doby nic, to je hodně cením. No jakože tam, tady jde o to pokrejt prostě ty posty, protože Kunku nevíš, jak je na tom zdravotně. Za mě Neapol ti určitě nedá jakoby před smlouvu, že přijde někdo v létě, ty radši pojedou prostě, kdo hodí víc, tam půjde, že jo. Jako za mě nevím, jestli někoho napadá z vás, nebo třeba lidi, co poslouchají, prostě jméno, který by se dalo přivést na půl roku s tím, že pak se z něj stane buď třeba dvojka, což ale může být zároveň i Jackson, který je schopný zahrát, ale i z kraje, takže když se bude Jackson s někým v tom klubu, jakoby, řekneme, že by se měli 3 útočníky a teď te počítám Brou do toho, tak Jackson je furt schopný prostě zahrát i jinde. To je za mě blbost, jako no. Ale co prostě přijde ti za půl roku? Na půl roku. Ten Benzema je prostě nejlepší příklad. Jo. Benzema. Ale zároveň víš co, ten Benzema je takový, jakoby to si hodně lidi jakoby vymysleli sami. Tam vlastně neexistuje žádná jakoby podložená věc, kromě toho, že není na tréninku, ale on zase tvrdí, že někde uvíznul na nějakým Mauriciu nebo já co, nevím. Takže, uvíznul chudák na pláži, ty ve tom čiluje. No, takže to je jakoby vytvořený těma lidma, protože samozřejmě Benzema je furt... si všichni myslí, že platný útočník, což on no, jako by byl asi, ale no, nebo, nic, jako Ronsek, by, co chytneš do ruky, tak už tady vidím Icardiho, ty král, tak už to končíme, tuhle konverzaci. A Icardi je brutální, ale že jo, jakože Icardi, Icardi jako na půl roku by byl bomba, ne? Nebo ty bys ho nechtěl ani. Tak hraju proti kamo, Spartě. Protože mu ale každou přestávku drží ty vole trenér, že jo, pistoli u hlavy, jako. Jako, no jasně, no, ale jako na půl roku bys ho nechtěl, já bych třeba Icardiho určitě chtěl na půl roku do United. Já bych ho nechtěl na přestup, ale na hostování, kámo, okamžitě. Ale hlavně s ním jde jeho buchta, kámo, co nevíš, co se může stát. Jako. No právě tak na hostování to se nestihne, ale zase tak... Kámo, u nás v klubu je John Terry, víš co, to je nebezpečný, kámo, to nevíš, jako, kde mu bleskne ve očích a máme zase další válku a bude žaloba na Chelsea od Vandy, nebo jak se jmenuje ta kráva. Ty kráva. Prý špatný sex na Terryho. No. Takže, ale jako tam to vlastně taky není úplně špatný jméno, ale já si myslím, že on v tom Istanbulu musí být spokojený. No, Edin Džeko třeba. Džeko bojo, no, můžem. Nebo Ronce, jak vole. No, Mitroviča z Al Hilalu. No. Každopádně asi se zhodněme, že útočník nepríde teda, aby jsme to tak uzavřeli. No. A Luky, čo to podle teba môže znamenať. Samozrejme, ešte do konca prestupáku máme podcast vyjde niekedy asi až cez víkend, trošku neskoro proti tomu, ako nahrávame. Neverím, že sa dovtedy niečo udialo, snáď nie. Tak čo ty a Chelsea bez útočníka, kam podľa teba môže, alebo kam bude ašpirovať v tejto sezóne? No tak jako můžou aspirovat na nějaký třeba to 6. místo, jako je úplný strop, kam by se podle mě mohli dostat. Spíš si myslím, že nebudu jako v top 6. Mhm. Nebo bez útočníka a s útočníkom, jako to vnímáš? Ale takhle, tak furt za mě, jako podle mě Jackson dostává zbytečně, jakože, nebo že ho opomíjíme.
říkám, on vypadá prostě všelijak, ale furt ty čísla má a je prostě schopný za mě dát třeba 12-13 gólů, což na Chelsea za poslední roky bude poměrně dost, když poslední, kdo byl schopný dát 15 gólů, byl Tammy Abraham, takže není to tak, samozřejmě nemáš na hrotu jako fréry typu Tony a Osimhen, nebo prostě když řeknu Kane, Benzema, jakože se o ně opřeš, ale zároveň ten týpek je schopný ti jakoby doručit nějaký zápasy, ale takže není to úplně tak, jakože bez útočníka, ale samozřejmě asi se shodem na tom, že Jackson není ten hráč, který ti vyhraje sám o sobě ten zápas, i když jako má lepší a horší momenty, tak určitě to není to, na čem postavíš prostě, jako když si třeba City vezme Haalanda, si ho přivedli, tak jim dělal zápasy, že jo? Což samozřejmě se dá srovnávat, ale myslím si, že to šestý místo by mohlo být reálný. Takže tím pádem útočník je vysloveně nutnost na zimu, že asi to prežijete bez útočníka. Jo, jo, ne, tak tím pádem, tím jakoby, že a ten zbytek toho týmu je poměrně produktivní, když si vezmu, že prostě třeba začal střílet góly Madueke, už prostě Mudrik občas vypadá, že třeba něco dá Sterling, když se vyspí, že to není opravdu, jako že mají všichni 2 plus 2 prostě v březnu, tak si myslím, že se to dá s tím Jacksonem prostě uhrát. A vlastně jakoby furt zapomíná na to, že doufáme, že ten Kunku se už konečně zapojí do té hry. Jo? Což může být faktor, který on taky může naskočit klidně na hrotu. Takže s tím se to prostě, nebo takhle. Není to ideální, ale nechceš kvůli tomu kupovat něco, aby si musel prostě v červenci mít v hráče na hrotu navíc, když chceš stejně nějakou bombu. No a další věc je ta, že se mi právě vybila kamera asi. Ale to jsem nechtěl říct. Chtěl jsem říct, že další věc je ta, že je rozdíl, kdyby Chelsea bojovala o top 4, tak se k tomu taky stavíš jinak, že vemeš nějakou krátkodobou variantu třeba. Ale teďka, jak ani ti o ligu mistrů nejde, tak to kvůli tomu i tolik nehrotíš, jo. Jakože víš co, nemá cenu být zbytečně namlsanej, že teď se dařilo, kdy prostě vlastně my schytáváme celý rok jenom bídu a Arsenal, který jakoby měl jít na titul, tak má sice o zápas méně, ale mají o 9 bodů víc, což prostě v porovnání toho sociálního a řekněme těch, co jsou ve studiu, takový ty bejvalí a nebejvalí experti, tak ten poměr té chvály a toho hejtu je jakoby šílený. Jo? Třeba včera Svitková prostě řekne a jenom kritizuje Chelsea, když tam ještě hraje, nebo nehraje, protože má koleno, nebo nevím co, ale celou dobu jenom kritizuje, víš co, ale vlastně teď podle mě po dlouhý době byl ten moment, kdy si aspoň ty lidi mohli zastavit a říct si, tyhle lidi, oni konečně prostě mají dobrý měsíc, konečně zasbírali body, stáhli prostě nějaký ty kluby nad nima, jo, takže prostě ta negativita kolem toho klubu je furt obrovská i ze strany těch lidí, kteří furt mají potřebu jakoby dávat ty svoje jakože podoby, prostě Chelsea není teď ta Chelsea, která byla, ale je Chelsea, která prostě hraje někde, nebo momentálně má maximálně třeba na to šestý místo. A říkám, nechci být prostě namlsaný, že jsme teď natáhli něco na ty kluby, které jsou vepředu. Konec konců budeme hrát s Liverpoolem ligu, takže se zase uvidí. Ale myslím si, že to šestý místo, když se prostě povedou nějaký takovýhle lepší týdny a měsíce, tak je jakoby reálný. Dobré. Myslím, že sme YouTube-ovú časť teda uzavreli, presunieme sa teda na Hero, kde sa teda ešte pozrieme detailnejšie na výkony Kajseda, pozrieme sa na finančnú fair play, dostali sme návrh, aby sme urobili keyboard sell, pozrieme sa na brankársku pozíciu a máme tu niečo ešte aj o Messiňovi a o stopéroch, takže asi toľko. Yes. Takže ďakujem Lubovi, že dorazil. A zároveň vás chcem všechny pozvat na Hero Hero, kde Velko už říkal, budeme rozebírat tyhle témata, zároveň streamujeme tam různý zápasy, Velko píše články, máme tam, myslím si, že super komunitu na Discordu, banda retardu, no a zároveň tam hraje manažera Lubo se připojuje do naší sekty, zvaná Crystal Palace, takže tak, Lubo se teďka trčil za Fulham, ale půjde, začne do 11 a pojede taky Crystal Palace a dokonce i Vilko říkal, že se vrací zase zpátky a bude hrát taky.
Takže tak. No, nevím, ale dobré. Ale jo, říkal jsi to, vole. Už jsi byl minule nahledaný, vole. Takže tak, takže určitě doražte a budeme rádi, vy co hrajete Football Manager, a určitě najděte si na Discordu. Hrajeme tam za Crystal Palace. Teď teda budeme začínat už třetí sezonu, ale můžete nás prostě dojet zpětně. Třeba Lubos teďka taky bude připojovat a bude to dojíždět zpětně, takže i vy, pokud se chcete připojit, můžete to dojet zpětně. A budeme rádi, že se připojíte. Takže tak a jdeme už na Hero. Vidíme se příští týden u Rozkecána. Čau tě. Ahoj. Čau. Prostě mi vadí, když přijde třeba Lavia a přijde u Gočuku, což je skoro 90 mega. No. Jo, a teď kvůli tomu bude pryč prostě Gallagher. Jo, tak Laviu jsme neviděli ještě hrát. U Gočuku naprosto zbytečný týpek, úplně jako 30 mega za co prostě. Za fauly. To je prostě jenom, že je vysoký a stejně ty hlavičky pořádně hrát neumí a prostě úplně jako, že by měl přijít kvůli nějaký vejšce, prostě nedává mi to smysl. Tak ako vnímáš také to, myslíš, že je to skutečně jen taký, že jako kdy si robila Chelsea výsloveně, že pokus omyl? Že prostě koupíš všetko a veríš, že někto? No, zhráčte jako celkom velké peníze. Minimálně to tak vypadá, ale ono, jako jak říkám, ono na jednu stranu to může znít vtipně nebo vypadat zvláštně. Na druhou stranu, pokud ty hráče jsi schopný speněžit, tak si to můžeš dovolit. Když tam ještě hrál Šik, tak jsem dvakrát byl v Římě, byl jsem dvakrát na zápase, bylo tam poměrně dost poloprázdno. Přišlo mi, že s Mourinhem se tohle to změnilo, že prostě zažehnul pro to AS-ko v tom Římě zase zájem. Vyhrál jim vlastně evropskou trofej. Teď nevím, jestli nebyla náhodou první. Prvá konferenční liga ever, yes.